Běžím za světelejšu. Tvoj DJ. Jo, kam dobře vás? Novýho! Nahoru osmi můžem. Jsi dal klobásku, víš? Jdu vyskočit. Tak. Ano. Pani Babruko, bylo přesně ono. Dobře, Marku, výborně, Patro! Teď! Tak pojď dolů, pojď dolů! Tome! Hloubka, hloubka, pojď rád, pojď rád, pojď dolů! Žiravka, Tome, tak to hlídej! Úplně odskoč si do hloubky. Tak. Ale zavolej si, jo, ještě, ať to dostaneš. Před, Honzo! Pojď před, Honzo! Musíme... Dohraj ho tam, dohraj ho tam! Pojď. Dobře, dobře! Můžeme být agresivní! Postrže, Dominik, Dominik tady bude! Dominik! Dobře, Tome. Pojď, to jsi to vrátil krásně. A to... Dobře, Dominik, pojď pro srdce, pro srdce! Počí, počí! Vracej se! Zkus třeba! Dobře! Jo! Já jedu! Dobře! Pojď zvedni hlavu, pojď se neděje, pojď, pojď rád, pojď rád, pojď! On dá gol, jedem, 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 pojď, pojď, pojď! Znova odskakuj, znova odskakuj. Nelez k němu. Pojď nahoru, osmi, nahoru. Nahoru, naváděj, pojď. Patrní. Pojď rád, pojď rád, pojď. Tři. Dobrý to za
pojď ještě. Skaku osmi, pojď. Kde je za pojď? Dominik, Dominik! Pojď, Dominik, pojď, Dominik! Ano, Dominik, dobře! Takže máš tam hráče! Ježiš! Neva, neva! Dobře, dobře! Domino, paráda! Paráda, Dominik! Hlavička leč! Let's go!
Yeah.
Podívej se! Je čas! Pozice! Jebalo, lupé, odskoč vodní, kloj, udělej si prozbor! Dobře, Richarde, paráda! Dobře, dobře, dobře se hraní! Podívej! Nevadí, dobře, myslím, to sebeš, pojď to sebeš! Pojď to sebeš! No, dobře! Teď to si unavili! Ano! A líp! Zpátky, pájo! Pojď! Tady byl. Bacha na offside! Jo! David Heller! Pojď! Pojď!
klapeš vodu, jo? Nevadí, Ríšo, pojď, jedem, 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 pojď! Mluvte! Stačí říct! Honzo!
odzadu ještě, jo? Poctivě! Furt jsme na svých pozicích, pojď! Dělej, dělej! Pojďem, smatání to na ně. Ty aspoň v kontaktu s ním buď! Tak to pojď! Dobře, Tome, dobře! Sani, Sani! Dobře, Jirko!
nebavili moc blízko u nich, jo, tam je Honzu. Michale! Probějni se, probějni se! Máro, Máro, to máš unavit, jak se s tím rozpletni, nebo to vem na sebe, jo? Thank you.